babeta šla do světa a krk za to dá. Že ta babeta je z bufleta, vždyť já a zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo nestuší. A že bez ní se tu hloupě pletu, chyťte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať seš plnoletá, běž do světa a pak se zpátky vrať. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že chybila a bude chtít mě vyplnit, co když si zpívila. Má babeta šla do světa a já doma vlet. Ale ještě je tu naděje, že až pozná svět, přijde na to, že je čas domů zpět se vrátit zas. V duchu vidím, jak si volá taxi, kde je ta babeta, že se tak loudá. Známe tuhle tu babetu a krk za to dá. Že se do léta ta babeta zas ráda vrátí k nám. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že chybila a bude chtít mě vyplnit. Vážená a milá děvčata, vážené a milé rozhodčí, vážení a milí trenéři, vážení a milí diváci. Dear girls, dear judges, dear trainees and dear spectators. Sešli jsme se na poháru olympijských nadějí pro rok 2018. We are here at Olympic Hopes Cup 2018. Mám milou povinnost přivítat mezi námi našeho hosta. I'm honored to welcome. Paní Mariku Krajčírovou Nemétovou, která je držitelka dvou olympijských stříbrných medailí. Medailí z Tokia a z Mexika. Marika byla tak hodná, že má s sebou i olympijskou medaili, kterou vám ráda potom v příležitostně ukáže. If you want, Malika will show you the medal from Olympic Games after the competition or during.
Česká republika a de facto i slovenská, odkud Marika pochází, slaví sté výročí od založení. Now this competition is also to the 100th years anniversary of Czech Republic. Tento závod olympijských nadějí věnujeme i tomuto krásnému výročí. So this competition is also a celebration of said anniversary. Že se jedná o pohár olympijských nadějí, svědčí i ten fakt, že mnoho z vašich dřívějších účastníků se zúčastnilo velké olympiády. The fact that this is a Olympics hopes cup is also is because also lots of you were on Olympics games, lots of previous competitors. Družstvu Velké Británie a nám samozřejmě určitě i všem bude znám Max Whitlock, který startoval zde a na olympiádě v Riu získal dvě zlaté medaile. I'm sure every one of you knows Max Whitlock, who won two golden medals at Olympics Games at Rio de Janeiro. My všichni doufáme, že s řadou z vás se můžeme setkat na té velké olympiádě. Máte velkou šanci, mládí a tu šanci. We hope that we will see you at upcoming Olympics hopes, Olympics Games. Samozřejmě, že dneska vyhraje ten nejlepší, nebo ta nejlepší, ale pro mě jste vítězi všechny, děvčata, protože se věnujete tomu krásnému sportu, sportovní gymnastice. Of course, today only the best one wins, but for me, you all are winners, because you won over the laziness and you are doing such a great sport. Teď bych předal slovo Marice. Dobrý den všetkým prajem. Chcem sa poďakovať za milé pozvanie. Som veľmi šťastná, že tu s vami môžem byť a sledovať tak krásny pretek, ako sú olympijské nádeje. Želám vám veľa šťastia, krásne zážitky a verím, že niektorá z vás sa zúčastní aj olympiády. Děkuji. I'm so glad to be here and I wish you good luck in the upcoming competition and I believe that at least some of you will be competing on the Olympic Games. Vám, milá děvčata, přeji, aby se vám dnešní závod vydařil, abyste měli radost z pohybu a radost z toho, co předvedete. I wish you all good luck and I believe that you all are happy of what you are doing. Rozhodčím přeji, aby se jim tento závod dobře rozhodoval a vám, divákům, přeji krásný sportovní zážitek, který jistě zpestříte svým potleskem při předvedených výkonech. Děkuji. To judges, I wish easy judging and to all the spectators, I wish an amazing experience. Takže můžeme k jednotlivým nářadím. Malá babeta šla do světa a krk za to dá, že to babeta je bubleta, vždyť já a zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo nestuší a že bez ní se v tu hloupě pletu. Chyťte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať. Poprosím závodnice, aby podali hlášení a následně se můžu jít rozcvičovat. Gymnast, you can go warm up. We have 3 minutes.
Dnešního závodu se účastní 9 družstev. Momentálně vidíme, že na přeskoku se rozcvičuje družstvo ze Slovenska, na bradlech se rozcvičuje družstvo České republiky B, na kladině mají své rozcvičení závodnice z Norska, na prostných se rozcvičují závodnice z Izraele. V tomto prvním sledu uvidíme závodit ještě závodnice z Polska, které jsou na pauze, které se představí až v druhém střídání. A v druhém sledu uvidíme ještě závodnice České republiky A, z Maďarska, z Malty a z Velké Británie. Byla sestava izraelské závodnice, mezitím jsme viděli na kladině odcvičit závodnici z Norska, Selmu Andreu Halforsen. Na předskoku už taky první závodnice skočila svůj skok a nyní se na přeskoku připravuje Anna Maria Hrušková. Na bradlech se také připravuje druhá závodnice a tou je Arleta Pražáková. Bradla, prosím Michala o pomoc. Míšo, prosím. Tak už je to dobrý. Přeskok Lara Pálinkašová. Na kladně nastupuje norská závodnice Selma Gudin Karlsen.
Na prostých nám odcvičila Noam Dadon. A teď se tam připravuje v pořadí třetí závodnice, kterou bude Dana Negru. Váš potlesk patří Janě Zahradničkové. Na přeskoku už odskákala všechna děvčata. Děvčata, která se chtějí dostat do zítřejšího finále, předvádějí dva skoky, které musí být různé. Děvčata, která předvádějí pouze jeden skok, nemají nárok na to dostat se zítra do finále. Na kladině právě docvičila norská závodnice Mali Trongmo Neureuter. Na kladinu se nám připravuje Mali Trongmo Neureuter a na bradla se připravuje pátá závodnice, kterou je Natálka Klaková. Natálka se tohoto závodu účastní již po třetí. Loni získala v družstvech třetí místo.
skladiny právě doskočila vrutem vpřed Mali Trongmo, Ron McMurray Nielsen. Tato závodnice byla v červnu na norském šampionátu třetí v kategorii juniorek. Na bradlech uvidíme cvičit ještě jednu závodnici a tou bude Arleta Pražáková. Ne, Alida Marusinec, omlouvám se. To byla sestava v podání poslední závodnice, Aliny Marusinec. Děvčata, prosím, připravte se k přechodu k dalšímu nářadí.
Toporným saltem před zakončila svoji sestavu na prostních norská závodnice Mali Trongmo Neureuter. Mezitím už jsme na přeskoku viděli dvě závodnice. Na bradlech na svoji známku čeká Adéla Balcová a připravuje se druhá závodnice ze Slovenské republiky, kterou je Anna Mária Hrušková, která právě dostala pokyn od rozhodčích. Naprostná se připravuje závodnice z Norska Marie Rønbæk Nielsen. Skok Jurčenko nám předvedla Brigida Urbánská. Toporným saltem vpřed skladiny se skočila Pražáková Arleta, která do sestavy zařadila i vazbu blecha a zbalené salto vzad.
Na Pradla se nám připravuje závodnice ze Slovenska, kterou je Sára Surmanová. Z Kladiny právě se skočila závodnice z České republiky, Eliška Otová. Další závodnicí, která nastoupí na Kladinu, bude její oddílová kamarádka Jasmína Hnělicová. Jasmína Hnělicová, Kladina.
Svá prostná nám předvedla Selma Andrea Halvorsen. Dovolte mi, abych vám představila rozhodčí, kteří se podílejí na zdárném průběhu závodu. Hlavní rozhodčí závodu je Zuzka Hořka. Dále na přeskoku rozhodčí D1 E1 Andrea Horvat, D2 E2 Eliška Pospíšilová, E3 Dan Marchlík, E4 Dorasiv Osias Dotyr. Na bradlech počítá známku D1 Alena Hořka, D2 E1 Samantha Padok, E2 Tamar Bak, E3 Kateřina Vlková a E4 Anieška Arčínská Jaseňuk. Na kladině máme panel 4 rozhodčích, který momentálně bodují Natálii Klakovou. Viděli jste kladinu v provedení Natálie Klakové. Její výslednou známku momentálně počítají rozhodčí Petra Kejlová, která je D1 E1, D2 E2 Francesca Borg, E3 Eliška Chmelová a E4 Katrína Harp. A poslední panel rozhodčích, které jsem vám ještě nepředstavila, jsou na prostných, kde D1 E1 počítá Mária Ratinská-Bury, D2 E2 Linka Šotolová, E3 Tunde Celinsky a E4 Věra Kotuličová. Alina Marusinec Kladina.
Váš potlesk oprávněně patří závodnici na kladně, která předvedla krásnou sestavu bez pádu. Byla to poslední závodnice tohoto střídání, proto poprosím závodnice, aby se seřadili a přesunuli k dalšímu nářadí. Please march to the next apparatus. You can start 3 minutes warm up. Momentálně probíhá třetí střídání. Na přeskoku vidíme družstvo Izraele, na bradlech družstvo Polska, na kladině závodnice ze Slovenské republiky, na prostná se přesunula závodnice České republiky a závodnice Norska mají pauzu. Svůj přeskok právě skočila Noam Dadon. Na bradlech jsme viděli odcvičit už první závodnici z Polska, kterou byla Viktoria Giemza, a nyní se tam připravuje Dagmara Bizio.
Arleta Pražáková Prostná. Na bradla se nám připravuje třetí závodnice, kterou je Kaja Skalská. Přeskok momentálně skočila Lee Raz z Izraele. Svá bradla nám předvedla Kaja Skalská. To byly Prostný v podání Natálie Klakové. Mezitím jsme viděli na Kladině odcvičit slovenskou závodnici Sáru Surmanovou a nyní se nám na Kladinu připravuje poslední závodnice Slovenska,
a to je Lara Pálinkašová. Brigida Urbanská Bradla. Eliška Otová Prostná. Dvojným saltem z krčmo z Kladiny zakončila svoji sestavu Lara Pálinkašová. Na Prostných na svoji známku čeká Eliška Otová a další závodnicí, která se nám na tomto nářadí představí, bude Jasmína Hnělicová. Jasmína Hnělicová Prostná. Thank you.
To byla sestava v podání Jasmíny Hnilicové. Jasmína zde závodila i loni a zrovna na prostých se dostala do finále, takže uvidíme, jestli i dnes jí to bude na zítřejší finále stačit. Jasmína dostala známku 11.55 a nyní se nám na prostých představí Alina Marusinec. Toto střídání nám opět zakončila Alina. Poprosím závodnice, aby se seřadili a přešli k dalšímu nářadí. Please move to the next apparatus. Start warm up.
Naprostní nám svoji sestavu předvedla Adéla Balcová. Na kladinu se připravuje Kaja Skalská z Polska a na bradla čeká izraelská závodnice na pokyn rozhodčí a to je Lee Ras. Anna Maria Hrušková Prostná. Kladiny nám právě skočila dvojným vrutem před Kaja Skalská. Další závodnicí, která se nám představí na kladině, bude Dagmara Pizio. Sára Surmanová Prostná.
Z bradel dvojným saltem za skrčmo doskočila Emilia Babajch. Na Kladině uvidíme cvičit ještě jednu závodnici z Polska a tou bude Viktoria Giemza. Vára Pálinkašová Prostná. Závodnice, prosím, zařaďte se a přejděte k poslednímu nářadí. Girls, please move to your next apparatus. Prostná Viktoria Giemza. Thank you.
Viděli jsme Cukuharu v podání Natálie Klakové. Dadon Kladina. Bradla nám odcvičila izraelská závodnice. Mezitím jsme viděli na prostních krásnou sestavu, které byly předvedeny dvě vysoké dvojné salta od Dagmary Pizio. Tato závodnice je juniorská mistryně Polska. A následně na prostná bude nastupovat Kaja Skalská. Thank you.
Z bradel nám doskočila Maria Ronbeck-Nielsen a ve stejný čas z kladiny doskočila Lee Ras. Na bradlech uvidíme ještě jednu závodnici, tou bude Selma Gudin-Carlsen. A na prostných se nám také ještě představí závodnice a tou bude Brigida Urbanská. Brigida Urbanská, Prostná. První sled už skončil, za chvíli bude mít závodnice nastoupí přímo před panel rozhodčích. The gymnasts go before the judges.
babeta šla do světa a krk za to dá. Že to babeta je z bufleta, vždyť já a zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo nevzkuší. A že bez ní se tu hloupě pletu, chyťte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať seš plnoletá, běž do světa. You can start 3 minutes warm up. Závodnice, můžete se rozcvičit. Právě nám začíná závod druhého sledu. Uvidíme závodnice z České republiky, Maďarska, Malty a Velké Británie. The time is over. Please start the competition. Na kladině se nám jako první představí Ella Borg. Thank you.
sestavu naprostných nám představila Helly Hilton, předvedla v ní čtverný vrut vpřed, dvojné salto skilmo vzad a paterný vrut vzad v poslední řadě. Na bradlech nám úvodní sestavu zacvičila Mirtil Makovič z Maďarska. Kuharu na přeskoku skočila Trnková Lucie. Kladina Julia Michalev. Danča Hálová, přeskok. Danča nám jako jediná česká závodnice předvede dva přeskoky, tak uvidíme, jestli se jí podaří dostat se do finále. Svá prostná odcvičila závodnice Velké Británie Rabi Stacy.
Krásným dvojným saltem zakončila svá bradla maďarská závodnice Mefarúdža Kladina. Toporným saltem z Kladiny se skočila mé Farúdža. Bradla nám předvedla maďarská závodnice Hana Sujo. Alia Lít Prostná.
bradle nám předvedla Mirtil Makovič, maďarská závodnice, která se tohoto závodu účastnila již loni. Prostná nám odcvičila Amélia Tomas a na bradlech jsme viděli také poslední závodnici, kterou byla Nicole Ciláči. Poprosím závodnice, aby se přesunuli k dalšímu nářadí. Please move to the next apparatus. Mezitím jsme viděli na bradlech povedenou sestavu od Daniely Hálové. Na přeskoku nám svůj první skok předvedla Helly Hilton, která se teď připravila na svůj druhý skok.
krásné Jurčenko Toporně. Z bradel doskočila Trnková Lucie. Další závodnicí, která se nám představí na bradlech, bude Marta Franková. Z bradel se skočila dvojným zbaleným saltem Marta Franková. Mezitím jsme na přeskoku viděli odskákat dva skoky od Alie Lied. Mia Scott, přeskok. Na svoji známku na prosných čeká Ella Borg a připravuje se Lea Barber z Malty. Thank you.
velmi originální sestavu na kladině zacvičila maďarská závodnice Nicole Ciláči. Viděli jsme tam stojku na jedné ruce a také akrobatickou vazbu tří prvků. Na bradla se připravuje Natálie Brabcová, závodnice, která reprezentovala Českou republiku na mistrovství Evropy. Prostná odcvičila Lea Barber, Kalašová Tamara Bradla. Thank you.
zde závodí závodnice narozené v roce 2003, 2004 a 2005. Závodnice, prosím, seřaďte se do družstev a přesuňte se k třetímu nářadí. Please move to the next apparatus. Na prostných nám svoji sestavu předvedla Anet Nerhoff. Mezitím jsme na přeskoku viděli závodnice z Malty, Maje Farouča, která se nyní připravuje na svůj druhý skok. Na bradlech cvičí družstvo Velké Británie a druhou závodnicí, která nám předvede sestavu, bude Rabbi Stacy. Daniela Hálová, Kladina.
jako svůj druhý skok nám Ela Borg předvedla přemet před Saltov před Skrčmo. Trnková Lucie Kladina. Na Prostných jsme viděli cvičit Nicole Ciládži, předvedla nám sestavu s dvěmi dvojnými salty. Mia Scott Bradla.
Tato sestava nám zakončila třetí střídání. Poprosím závodnice, aby se přesunuli ke svému poslednímu nářadí. Please move to the next operator. You can start warm up. Na prostních jsme viděli závodnici České republiky Lucii Trnkovou a na kladině dvojným vrutem vzad se skočila závodnice Velké Británie, kterou byla Helly Hilton. Naprostná se nám připravuje Škubalová Aneta, závodnice, která začínala cvičit gymnastiku ve Vysokém Mýtě a nyní trénuje v Prostějově.
Na kladině jsme viděli cvičit závodnici Miu Scott. A další závodnicí, která se nám na kladině představí, bude Alia Lít. Hálová. Hálová Daniela Prostná. Na Prostných jsme viděli zacvičit krásnou sestavu s dvěmi dvojnými salty Danču Hálovou. A další závodnicí, která se na Prostných představí, bude Natálka Brabcová. Na bradlech už bude cvičit pouze jedna závodnice a tou bude závodnice z Malty, Lea Barber. Na kladině na svoji známku čeká Alia Lít a představí se nám tam ještě dvě závodnice a tou první z nich bude Rabbi Stacy, která právě teď dostala pokyn.
Váš potlesk patří sestavě, kterou předvedla Natálie Brabcová. Poslední závodnicí, která se nám na prostních představí, bude juniorská mistryně republiky Tamara Kalašová. Amélia Thomas Kladina. Dnešní závod nám velmi elegantní sestavou zakončila na prostních Tamara Kalašová.
babeta šla do světa a krk za to dá. Že ta babeta je popleta, vždyť já a zůstal sám. Ona asi netuší, že mě tohle nezkuší. A že bez ní se tu hloupě pletu, chyťte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať seš plnoletá, běž do světa a pak se zpátky vrať. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že kdyby byla a bude chtít mě vyplnit, co kdysi slíbila. A babeta šla do světa a já doma bled. Ale ještě je tu naděje, že až pozná svět, přijde na to, že je čas domů zpět se vrátit zas. V duchu vidím, jak si volá taxi, kde je ta babeta, že se tak loudá. Známe tuhle tu babetu a krk za to dá. Že se do léta ta babeta zas ráda vrátí k nám. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí. Prostná nám nastoupila všechna družstva, která se účastnila dnešního závodu. Holky, já všem moc gratuluji a dovolte mi, abych vyhlásila výsledky družstev dnešního závodu. I congratulate all the teams and please let me tell you the winners of this competition. Na prvním místě se těsně umístilo družstvo Maďarska. On the first place, team from Hungary. Předávají ředitel závodu Lumír Kučera, čestný host naše olympionička Marika Nemétová a hlavní rozhodčí závodu Zuzana Hořká. Na druhém místě se umístilo družstvo Velké Británie. The second place goes to the team of Great Britain. A na třetím místě se umístilo družstvo České republiky. The third place goes to Czech Republic.
A nyní si poslechneme maďarskou hymnu. Now let's hear the national hymn. Děvčata, děkuji. Zařaďte se, prosím. A nyní vyhlásíme první tři jednotlivkyně. Now I will tell you the winners of individuals. Na prvním místě se umístila maďarská závodnice Hana Sujo. Ceny opět předává čestný host, naše olympionička Marika Nemétová, ředitel závodu Lumír Kučera a hlavní rozhodčí Zuzana Hořká. Na druhém místě se umístila závodnice Velké Británie Alia Leed. A na stupínek třetí vystoupí taktéž závodnice Velké Británie a tou je Helly Hilton. Thank you.
Nyní si vyslechneme hymnu pro vítězku. Děvčata, děkuji, můžete se zařadit. Milá děvčata, vážení milí trenéři, rozhodčí, vážení a milí diváci. Dear girls, dear trainees, dear judges and dear spectators. Pohár olympijských nadějí pro rok 2018 v kategorii družstev a jednotlivců vešel do historie. The Olympics Hopes Cup of 2018 is now a history. Předvedli jste v skutku krásné výkony a my vám za ně děkujeme. It was great seeing you and we thank you all for such a great competition. Je úžasné se dívat na tohoto krásné mládí, které má radost z pohybu. We are glad seeing you here happy about such competition. Ať se vám daří ve vaší další sportovní kariéře. Ať jste úspěšní. Ale nezapomeňte na to, že všechno jenom záleží na vás, na každé z vás. We wish you all good luck in your upcoming sports career and don't forget, it's all about you and up to you. S některými se zítra setkáme na finále. Přeji vám, abyste se na to finále dobře vyspali. Divákům ještě jednou děkuji za perfektní kulisu a těšíme se s vámi zítra na finále od 14 hodin. We are looking forward for tomorrow's finale and we wish you all good luck and great sleep for tomorrow. Ještě jednou, děvčata, děkuji. Once more, thank you all. Please, let's take a photo together.